To si takhle sedíme hezky v teple kanceláře, utíráme si mastný prsty od bylinkovo-česnekový omáčky do kancelářských lepících papírků. A jak tak koukáme na ty papírky, tak nás napadlo, že bychom mohli někomu nechat milý vzkaz. Tak jsem zapátral po paměti, v hlavě jsem si přehrál zasedací pořádek pěkných kolegyň v kanclu a Jendovi jsem vybral místo, kde sedí Eliška. Jenda napsal vzkaz na papírek, nechal ho na monitoru a šli jsme domů. Když Eliška v pondělí našla papírek, tak hned napsala Jendovi a on ji pozval na rande. Eliška Jendu okamžitě uchvátila svým smyslem pro humor, svou střeštěností, upřímností a dobrou povahou. Jenda ten den okouzl Elišku svým šarmem, dobráckým úsměvem, vtipností, charismem a rozhodně to neměl nic dočinění s tím, že ji na rande vyzvedl v nově koupeném Mercedesu. Tired and start to struggle. Lean on me here in the shallow. Battle, and there are monsters in the shadows. If you get tired and start to struggle, lean on me here in the shallow. Just holding on and drowning, and there's nowhere left, barely breathing. I'll lift you up out of the deep end. When you're just holding on and drowning, and there's nowhere left, barely breathing. I'll lift you up out of the deep end. When you're just holding on and drowning. Já, Eliška, odevzdávám se tobě, Honzo, a přijímám tě za svého manžela. Slibuji ti věrnost v časech dobrých i zlých, ve zdraví i v nemoci, v hojnosti i nedostatku. Chci tě milovat a ctít do konce svého života. Po celý svůj život. Po celý svůj život, dokud nás smrt nerozdělí. Locked in, all my highlights in the top 10. When you hot, you supposed to be a hothead. Done made it this far, why stop here? Yeah, we on the way to meet greatness, and I ride with the hometown favorites. Yeah, we made it out the mud to the majors. Take a look around, it's amazing. We all in position, gotta get the flowers while we still living. So going out a legend to the list, been a long, long time since it felt like this. It's the anthem and the mission. None of my ops are competition. Out of the box energy unlocked, don't see us, then it probably ain't the top. We must be. Pro mě je to tak trochu smutná chvílka, protože musím odevzdat svoji milovanou dceru do rukou jiného muže. Ale zůstávám klidný, protože Honza je to nejlepší, co mohlo Elišku potkat. DNA of a young king.
Probably got gold in the bloodstream. Black rose trying to grow from a sunbeam. I don't know it all, but I do know one thing. Reborn, heart still thumping. All black truck with the bass all pumping. Team pulled up, get the place all jumping. Yeah, this is what they wanted. If you up, then we up. Let's go get the fee up. I probably got wings in my dreams, let them be up. So tell them to O up and D up. I be up, I hustle, I re up. Nobody can see us. Ask for a challenge, got no volunteers. 10,000 hours and billions of years. But I'm wide awake, the story is clear. Can finally say that the moment is here and yeah. All the walls we climb. Gotta push that line. We got the power. We got the power. 'Cause nothing's blocking our vision. Yes, Lord.